Po dvou letech koronavirových restrikcí nám Pán Bůh dovolil letní akce připravovat bez jakýchkoliv hygienických omezení. Jak nám v tom žehnal, se prostřednictvím kamery můžeme krátce podívat teď. První, ještě před prázdninovou akcí, kterou bychom si mohli připomenout, byly dvě soboty pro maminky s malými dětmi, nazvané Mámy sobě. Prázdniny zahájil dorost pobytem v Kateřinicích. Téma pobytu bylo Picante patata. Neměl jsem možnost zúčastnit se a netuším, co toto téma skrývá. Věřím ale, že se měli moc dobře a že se už těší na příští pobyt. Hned ve druhém týdnu odstartoval příměstský tábor, na kterém se děti seznamovali s novodobou latinou, angličtinou. Samozřejmě, že zrodili mi lektory z USA. V pátek večer jsme se měli možnost zúčastnit tradičního setkání pro všechny generace pod velkým stanem, který už byl připraven pro X-Camp. Hlavní přednáška nás mohla silně povzbudit k aktivnímu životu víry. Byla k 430. výročí narození Jana Amose Komenského a Jiřího Třanovského. A tak vidíme, že vlastně odpovědí Komenského na tu tragédii je to, že se upnul k tomu, že Pán Bůh, který je dobrý, tak vždycky, i když dopouští různé pohromy, to činí pro spásu svých věrných a pro svou slávu. X-Campu se letos zúčastnilo 396 registrovaných účastníků a mnoho dojíždějících. Téma bylo Víc, než si zasloužíš. Byl to velmi požehnaný čas nejen pro mladé. Následoval tradiční pobyt dětí na chatě Lípa, letos ve znamení autoškoly. Hned po dětech chatu Lípa navštívili naši seniori. Byl to bez pochyby příjemně strávený den. Závěr prázdnin byl v režii mládeže. Ti byli v Letohradku pastviny, a téma pobytu pro mě znělo trochu srozumitelněji. Vítězové.
opravdu velmi možné, že jsem nezaznamenal všechno. I tak toho bylo opravdu hodně. Já osobně nechápu, proč se prázdninám říká okurková sezóna. Vždyť i biblické hodiny, bohoslužby, i setkání u Božího slova ve středu byly během prázdnin hojně navštěvovány. Pán Bůh nám žehnal a rozséval Boží slovo mezi nás. Nám nezbývá, jak děkovat a prosit, aby přineslo dobrý užitek. Pán Ježíš napsal v Evangeliu Marka tyto slova. A jiná zrna padla do dobré země a vzcházela, rostla, dávala úrodu a přinášela užitek. 30násobný, i 60násobný, i 100násobný.